Mým dnešním hostem je vedoucí oddělení zahraničních styků Vysoké školy ekonomické paní inženýrka Dana Brázdová. Dobrý den. Dobrý den. Dnes bude řeč především o nadcházejícím výběrové řízení na semestrální výměnné pobyty. A studium z VŠE v zahraničí bylo vždy doménou premiantů a také studentů třetích a vyšších ročníků. A jak je tomu teď jaké procento studentů se dostane na studium v zahraničí? No, musím zdůraznit, že v současné době deklarujeme vlastně téměř 90% zájemců o studium v zahraničí dostane možnost realizovat svůj pobyt v zahraničí v rámci studia na partnerských školách, což je velmi, velmi důležité zdůraznit. Tím hlavním faktorem je počet nabízených míst, který se rok od roku zvyšuje na našich partnerských školách. Jenom pro ilustraci, v současné době máme 240 partnerských škol po celém světě. A třeba v roce 2010, čili před 6-7 lety, to bylo přibližně 150 nebo 160 partnerských škol. Takže jde o rapidní nárůst a s tím související i nabídka možnosti studia v zahraničí pro studenty VŠE. Tak pojďme si rovnou říct ty klíčové termíny. Tak jestli je prostor to tady zdůraznit, jsem tomu velmi ráda, protože samozřejmě všechny informace a termíny studenti najdou na webových stránkách oddělení zahraničních styků, ale ten nejzásadnější moment je pro ně termín 20. únor, kdy je uzávěrka přihlášek na studium v zahraničí. A studenti, kteří chtějí výjíždět v bakalářském studiu ve třetím ročníku, to znamená, nyní jsou studenti druhého ročníku, tak ti mají termín odevzdání přihlášek 28. února, pardon. To znamená poslední únorový den 15.00. Nejpozději musí přinést přihlášku tak, aby v příštím roce, v akademickém roce, mohli ve třetím ročníku vyjet do zahraničí. Vy jste řekla přinést přihlášku. Znamená to tedy, že jak to funguje? To je dobrá otázka, protože vlastně nemusí přinést. Ten správný termín je odevzdat přihlášku, to znamená, že nemusí chodit osobně. Nicméně jde vlastně o elektronické vyplnění přihlášky a odeslání elektronicky, ale zároveň i o odevzdání písemné přihlášky, ať již poštou nebo osobně. V každém případě musí být na oddělení zahraničních styků do toho deadlineu do 15.00, tak, aby mohla být ještě jít do toho zpracování. Dobře, takže pokud odevzdám přihlášku jak písemně, tak prostřednictvím ISISu dostávám se do výběrového řízení a jak to probíhá konkrétně? No, u každého toho výběrového řízení jsou ta kritéria trochu odlišná. Společné všechna ta výběrová řízení, ať už je to do magisterské výjezdy nebo bakalářské, ať už v třetím či druhém ročníku bakaláře, společné mají určitě jako kritérium studijní průměr a pak jazykové znalosti. Pak už záleží na jednotlivých výběrových řízení, jestli jsou tam ještě nějaká další kritéria. Třeba u toho magisterského. U toho magisterského, konkrétně. Tam je jich více, například zapojení do buddy programu či absolvování odborných předmětů v cizím jazyce zde na VŠE. Dobře. A když si studenti volí ty svoje priority škol, kde najdou podrobnosti k různým školám? Těch informačních kanálů je celá řada. To nejzásadnější jsou, jak jsem zmínila, webové stránky našeho oddělení, oddělení zahraničních styků, které aktualizujeme opravdu denně. A zároveň, pokud mají zájem studenti vědět přesně konkrétní informace v ten okamžik, kdy jsou aktuální, tak velmi doporučujeme zapsat se na odběr novinek z toho newsletteru, nebo odběru novinek z těch aktualit oddělení zahraničních styků. Dalším velmi důležitým informačním zdrojem jsou webové stránky partnerských škol při tom výběru, takže ty doporučujeme opravdu pročítat, pokud o ně studenti mají zájem o tyto školy. A samozřejmě zprávy studentů, kteří už na daných partnerských školách studovali. Ty jsou dají? Ano, jsou INSISu, informačním systému Vysoké školy ekonomické. Musím také zmínit facebookové stránky našeho oddělení, které máme pro zájemce o studium v zahraničí. A samozřejmě máme i pro vybrané studenty a samozřejmě máme také skupinu facebookovou stránku pro studenty, kteří sem přijíždějí z našich partnerských škol. Takže s Facebookem také hodně pracujeme a zároveň organizujeme i informační schůzky pro všechny fakulty, takže těch zdrojů informačních je celá řada. Takže prošla jsem si všechny vaše informační kanály, došla jsem teda i na ten SharePoint, ze kterého odkazujete na ty partnerské webové stránky. Mám před sebou všechny informace o těch školách a teď bych si chtěla seřadit priority těch škol. Dá se nějak taktizovat? Dá se to nějak ideálně nasadit, abych se dostala na tu školu snu, kam bych chtěla? Ta nejdůležitější
taktika je netaktizovat. A opravdu si vybrat ty školy, o které máte zájem. To je vlastně velmi jednoduché a zní to logicky, hlásit se na ty školy, o které máte zájem, ale bohužel pořád to studenti dostatečně takto nevnímají a mají pocit nějaké taktiky a často se pak stane, že jsou vybráni nebo napíšou si školu a jsou na ní vybráni, ne často, ale bohužel se to stává a sami jsme překvapeni, že pak řeknou, že já jsem vlastně na tu školu vůbec nechtěl, já jsem si ji tam napsal, nevím proč. A tak určitě kromě teda buddy systému existuje nějaká taková malá konkurenční výhoda třeba v podobě těch certifikátů. Ano, ano, to je dobře, že to zmiňujete, protože samozřejmě základ je začít se zamýšlet nad svým studiem v zahraničí již velmi včas v rámci studia na VŠE a zjistit si ta kritéria a s tím souvisí i třeba zapojení do buddy programu. Jsme velmi rádi, že nám studenti pomáhají se zahraničními studenty, takže to za to bonifikujeme 10 body navíc do výběrového řízení. Dalším právě konkurenční výhodou jsou ty certifikáty a to velkou konkurenční výhodou. Za ty jsou body navíc? Jsou to speciální certifikáty, které některé partnerské školy požadují. Jsou to zejména ty špičkové partnerské školy, které mají mezinárodní akreditace nebo jsou vysoko v mezinárodních žebříčcích. A pak mají speciální požadavky na certifikáty typu TOEFL nebo IELTS s přesně daným skóre, což mnoho studentů u nás nemá. Takže ti, kteří jsou schopni a ochotní si takový certifikát udělat, tak jednoznačně mají obrovskou konkurenční výhodu. Dobrá, a co radíte studentům, kteří už dostali to vyrozumění, že bohužel se na výměný pobyt nedostali? Ano, tak samozřejmě my 15. března, to je taky důležitý termín, vyhlásíme výsledky výběrového řízení na bakalářské i magisterské výjezdy do zahraničí. Určitě se může stát, že někteří studenti se na své preferované školy nedostanou, takže v každém případě nesmí zoufat. Jakmile uzavřeme výsledky a vyhlásíme, všechny studenty oslovíme, zdali chtějí být zařazeni na seznam náhradníků. A pokud ano, tak potom tyto studenty oslovujeme s dalšími nabídkami, které přicházejí, ať už jsou to nově uzavřené partnerské školy, anebo i třeba bohužel vrácená místa některými studenty, kteří nemohou odcestovat. A co konkrétně bezpečnostní situace v Evropě a jak tomu přizpůsobujete nabídku partnerských škol? Nebo co například teď neklid v Turecku, určitě jste měli nějaké studenty na výjezd. No, co se týče bezpečnostní situace, ta vaše otázka se bohužel nabízí. Vy, když jste zmínila to Turecko, tak tam ta situace, která proběhla v létě loňského roku, na to jsme mohli reagovat ještě nějakým způsobem dopředu, v tom smyslu, že jsme věděli, že máme vybrané studenty na tento akademický rok, takže jsme je obslovili s tím, že jsou ještě některé volné místa v Evropě na našich partnerských školách a studenti dostali možnost buď ponechat si to místo na turecké partnerské škole a taky to tak někteří udělali a odjeli nyní třeba i do Istanbulu nebo jiných partnerských škol a měst, ale jiní akceptovali nabídku a přijali rádi nabídku ještě vyjet někam alternativy. A poslední možná bychom vyvrátili takový mýtus na škole. Dá se vyjet v prvním semestru na magisterském studiu? Jakmile student začíná magisterské studium, tak v tom prvním semestru nemůže hned začít studovat v rámci našich výběrových řízení na partnerské univerzitě. Je to z toho důvodu, že vlastně my musíme studenta nominovat již několik měsíců předem na danou partnerskou školu. Nominovat znamená nejenom poslat jeho základní údaje, ale opravdu jde o složitou administrativu a spousty dokumentů, které musíme k studentovi vyplnit, dodat. A tím pádem nechceme nebo nemůžeme ani pracovat se studenty, u kterých není jistota, že zahájili své magisterské studium. Takže studenty vysíláme až v druhém semestru magisterského studia, tak abychom v září, kdy probíhají nominace na partnerské školy, již nominovali studenty, o kterých máme jistotu, že se přijímacím řízením na magisterské studium dostali. Tak paní inženýrko, já moc děkuji za rozhovor. Já také děkuji a děkuji za propagaci studia v zahraničí. A pokud máte v plánu vyjet na semestr na studium do zahraničí, určitě odebírejte newsletter oddělení zahraničních styků a pokud se nechcete ztratit dění na škole, odebírejte náš kanál.